debatě projektu Fenomen. Tentokrát na téma nádorová onemocnění a dnešní společnost. Slyšíte mě dobře? Tak. Jmenuji se Anna-Marie Stejsková a dnešní panelovou debatu budu moderovat. Je mi velkou ctí přivítat zde vážené hosty, kterými jsou významné osobnosti a opravdové kapacity ve svém oboru. Zleva by tu seděl pan profesor Bohuslav Melichar, který je na cestě až z Olomouce. Dále zde vítáme paní docentku Janu Prausovou. Paní docentka je přednostkou kliniky, onkologické kliniky, 2. lékařské fakulty a fakultní nemocnice Motol. Paní docentka byla také dříve primářkou radioterapeutického-onkologického oddělení také v Motole a paní docentka je současně také předsedkyní České onkologické společnosti. Takže vítáme ji tady. Naše pozvání také přijal pan profesor Tomáš Eichschlager. Pan profesor pracuje na klinice dětské, hematologické a onkologické kliniky, tady také v Motole. Pan profesor je vedoucím laboratoře solidních nádorů a je také školským zástupcem již zmíněné kliniky. Vítáme ho tady. A je mi také obrovskou ctí přivítat zde pana profesora Josefa Kouteckého, zakladatele oboru dětské onkologie v Československu. Pan profesor je autor mnoha vědeckých publikací, ale dokonce také knížky pro děti. Ani ví, ano, přesně tak. A pan profesor je držitelem více než 50 cen od odborných lékařských společností a kulturních institucí. Pan profesor byl také 4 funkční období děkanem naší fakulty a v mezidobí byl prorektorem Univerzity Karlovy v Praze. Tak, na úvod poprosím naše vážené hosty, aby nám řekli pár slov o svém oboru. Aby nám řekli, co považují na svém oboru za nejnáročnější a co mají na svém oboru naopak nejraději. A poté zahájíme samotnou diskuzi. Tak nejprve předám slovo paní docentce Prausové. Ještě jednou dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Pro mě se setkat s tolika mladými lidmi. Co říci o onkologii, co je na ní nejlepšího nebo nejpříjemnějšího a nejméně příjemného. Musím říct, že velice těžké je, když se dostanete do situace, a to myslím je i v jiných oborech, kdy už opravdu víte, že dotyčnému pacientovi nemůžete pomoci s jeho nemocí víc, než mu jenom pomáhat s jeho příznaky a s tím, jaké má obtíže. To znamená rozhodnout se, že prostě musíte ukončit onkologickou léčbu. Toto rozhodnutí je velice těžké, ale velice důležité, protože ne vždycky umíme těm pacientům účinně pomoci, ale musíme pracovat především tak a pomáhat jim tak, abychom jim neškodili. Takže to považuji za velice těžké. To, co je na tomto krásné, že ač je to opředeno různými mýty a hlavně v některých médiích je od nádorovém onemocnění hovořeno jako jednoznačně infaustní prognóze, tak to není zdaleka pravda. A umíme už spoustě pacientům pomoci a máme samozřejmě diagnózy, kde se nám to daří lépe, někde se nám daří hůř, ale v poslední době přibývá více a více léčebných postupů a možností, kterými umíme nejenom pacienty, dá se říct, vyléčit, když to je hodně odvážné tvrzení v onkologii, ale kdy umíme významně prodloužit kvalitní život, kdy ti nemocní i při tomto onemocnění mohou pracovat a žít jako všichni ostatní zdraví lidé. Děkuji paní docentce a předávám slovo panu profesorovi Eichschlagerovi.
dětská onkologie je zcela jiný obor než onkologie dospělá, léčí jiné nádory, nebo většina doména dětské onkologie jsou jiné nádory, proto má také jiné výsledky, které jsou lepší. V dospělé onkologii se tvrdí, že se podaří vyléčit nebo alespoň navodit velmi dlouhodobou remisi u zhruba poloviny pacientů. V dětské onkologii se daří vyléčit až 80% nádorem nemocných dětí a vyléčit znamená, že skutečně jednou zemřou pro něco zcela jiného, než byl ten nádor nebo komplikace způsobené ať již nádorem nebo léčbou. Samozřejmě hlavním asi problémem a nejtěžší oblastí je smrt dítěte, protože smrt dospělého v určitém věku už řekněme lze očekávat, prostě všichni jednou musíme zemřít. Naproti tomu u dítěte je to něco, co není tak zcela normální, aspoň v druhé polovině 20. století a nyní tedy to není obvyklé, že pokud se podíváte do historie, tak dřív bylo běžné, že i příslušníci panovnických rodů měli řadu dětí, z nichž pouze část se dožila dospělého věku, ale v současné době na to zvyklí nejsme. Na druhou stranu asi nejlepší na oboru je, když vám přijde dopis dříve, dneska tedy mail doprovázený třeba svatebními fotografiemi pacienta nebo pacientky. Ještě lepší je, když pacientka pošle fotky svého dítěte, což se mi třeba nedávno stalo u dívenky s karcinomem ledviny, což je velmi vzácné u dětí, ale vyskytnout se to může, kterou jsme léčili někdy koncem 80. let. A je vidět, že tedy ta léčba byla úspěšná. Děkuji. A nyní si poslechneme pana profesora Koupeckého. Na nádorových onemocněních je jistě fascinující to, že postihují veškerou živou hmotu na této planetě. Už od bakterií jsou známy nádory nebo nádorová onemocnění bakterií. A pak to postupuje teda rostlinnou říší, živočišnou říší ve všech jejich kmenech, čeledích a druzích. V podstatě lze říci, že nádorová onemocnění vznikla na této planetě ve chvíli, kdy se začaly buňky množit. A některé z nich se dostaly teda na tu špatnou výhybku a staly se z nich nádory. A samozřejmě o nádorech se vědělo teda a v historii jsou o nich doklady jednak teda hmatatelné, jednak písemné, už odedávna, už ve starověku. Dneska známe celou řadu teda dokladů. Například v Britském muzeu v Londýně je kostra s osteosarkomem dinosaura. Jsou známa nádorová onemocnění na mumiích. Profesor Strouhal, náš paleopatolog, se tím velmi zabýval a řadu takových nálezů objevil. Jenomže samozřejmě tenkrát se s nádorem nevědělo, co dělat. Zaprvé naprostá většina jich unikala diagnostice, protože nebylo čím diagnostikovat, ty, které nebylo vidět teda v země, že jo? A za druhé nebylo čím léčit, bylo je čím léčit ty povrchní tím, že se vypálily,
dávaly se takové žíravé masti, že jo, nebo obklady. Samozřejmě někdy se amputovalo. V pozdějších dobách ovšem představa, když tady koukám na... Já obavíte tyhle, ty, co se dějí vedle mě, tak já znám jako mladou holku a kluky, když přišli. Tak ona, která teda ženu s karcinomem mami vidí každý den nebo víckrát každý den, a když si uvědomíte, že se třeba karcinom mami u ženy léčil tak, že se vzala nějaká tlustá jehla, která už tehdy existovala, provaz, protkli se, tím provazem se propíchl ten prs v obou rovinách, že jo? Takže nahoře se držely 4 konce provazu a teď se to prostě uřízlo a na těch provazech se to vytáhlo. No samozřejmě ta žena umřela buď šokem z vykrvácení, nebo šokem z bolesti, nebo kdyby náhodou se jim to podařilo zastavit tak infekcí, která se do toho dostala, že jo? Takže výsledky v podstatě nebyly žádné. Onkologie jako obor a vůbec termín dostala až na začátku 19. století. A její první rozmach vzniknul teda s rozvojem chirurgie, protože ta byla první léčbou, která přinášela úspěchy v druhé polovině 19. století. Škola Billrothova ve Vídni a další ve Švýcarsku, Kocher, a pak přišli Američani, že, s tlustým střevem a s mozkovými nádory. Potom samozřejmě radioterapie, když teda objevil rentgen z paprsky, že jo, 1895, to byla první nádor, byl v září asi 1905, shodou okolností u dítěte. No ale pořád to bylo léčbou lokální, léčil se nádor. Ale vtip je v tom, že velká část pacientů s nádorovým onemocněním, už když přijde, tak má rozseh. Nejen ten, který dovedeme dnes poznat ve formě makrometastáz, ale ve formě mikrometastáz. A ta operace seberadikálnější samozřejmě ty metastázy nemůže vyléčit, takže dříve nebo později vznikly metastázy, anebo přinesla radikální chirurgické odstranění primárního nádoru, recidiva v místě nádoru. A teprve chemoterapie, která vlastně vznikla během světové války, že jo, kterém se zjistilo, že má karcinolitické účinky, teda, že ho nebere potlačit, tak od té doby se začala rozvíjet chemoterapie a tím nastal první způsob léčby systémové. To znamená, že ta cytosterika jsou roznešena samozřejmě po celém těle a mohou zničit, zlikvidovat ty mikrometastázy. No a k tomu se potom přidržovalo celá řada dalších jednak diagnostických metod, protože víte, kdybyste si mohli představit to, v čem se to začíná já, když jsme neměli nic než rentgen, nativní snímek, nejvíš teda bájovou kaši, která se spolikla, nebo urografii potom teda, že jo, a z laboratorních téměř nic, že jo, základní vyšetření. A to, co dnes je k dispozici dneska, tak to je naprosto k nesrovnání. Takže onkologie je neobyčejně zajímavá, čím dál tím zajímavější tím, že se objevují stále nové a nové biologické vlastnosti. Neobyčejným vlivem dneska do onkologie zasahuje imunologie, tak jako do všeho, do celého života lidstva. Takže je stále co objevovat, stále se čemu dělat, stále něco neumět, stále něco zkoušet, že jo. Všechno to stojí obrovské peníze. Problémem onkologie je to, že na to na všechno nemá a hlavně ne všude na celém světě, že jo. To víte, tam, kde nemají ani na acylpirin, tak těžko budou mít na nějaké drahé léky, které užíváme dneska. Druhá věc je ta, že teď mi to vypadlo, ještě něco jsem chtěl říct. Jo, že teda v té systémové chemoterapii, v systémové první léčbě chemoterapii jsme vlastně už dneska na
na konci, já nevím, kdy bylo objeveno poslední cytostatikum, tak už vlastně dneska nepřicházejí, takže se hledají nové kombinace, které by byly aspoň tolik účinné a méně toxické, nebo naopak účinnější a ne horší toxicitou. Takže samozřejmě se v tomhle dostáváme do určitých problémů. No a když mám říct, co v mém oboru pro mě bylo, nebo je nejšťastnější, tak je to, že když jsem začínal s dětskou onkologii v Československu, tak umíralo 97% všech dětí, přežili 3 ze 100 a dneska jich teda přežívá bez rozdílu druhu a klinického stádia 83%, takže mortalita je 17%. A taková ta, teď se vytahuju, ale se vytahoval už tady Tomáš, že vyléčil pacientku s karcinomem. Tak já jdu po ulici, jdu tramvají, jdu na koncert, vyletářka, lidi v tramvaji, který furt se ke mně někdo hlásí, mě za něco někdo děkuje, teď jsem v televizi a v rádiu, takže mě oslovují pořád lidi, kteří teda o mě vědí, i bez toho, že mě osobně znají, že jsem hodný a že tomu nic neodmítnu. A to odnáší teda v oblasti nádoru paní docentka Prausová, protože když se na mě ty lidi obracejí, tak samozřejmě přešaltuju knihy, já léčit neumím ty dětský ani to nedělám. Takže myslím si, že ten život, který byl velmi trpký, protože jsme neměli nic, v jakém režimu jsme byli, neměli jsme místo, neměli jsme léky, neměli jsme diagnostické přístroje, neměli jsme nic, jen jsme se báli, že když něco ošklivého řekneme, takže nás za to zavřou ty komunisti. Tak přesto ten život stál za to, že, protože ten 80% rozdíl ve vylečitelnosti je jistě něco, že člověk nebyl na tom světě nadarmo. Děkuji. Děkuji váženým hostům za úvodní slovo a tímto zahajuji samotnou debatu. Takže pokud máte otázky, můžeme začít. A pokud otázky ještě nemáte, tak tedy začnu já. Tak nejprve bych se ráda zeptala paní docentky. Paní docentko, jak nahlížíte na současnou péči o onkologické pacienty z hlediska vnímání nádorového onemocnění jako onemocnění nejen těla, ale i duše? Tak vždycky by to mělo být nedílnou součástí vnímání té nemoci, a to nejenom v onkologii, ale i v jiných oblastech medicíny, že nestůně samozřejmě jenom tělo, ale stůně i duše. A já myslím, že v té onkologii je to tak jako třeba i u jiných velmi vážných chronických onemocnění o to důležitější, že je to právě opředeno takovým tím mýtem té nevyhnutelné smrti. A to, aby ten člověk od počátku se při té léčbě stal vaším partnerem a vy jeho partnerem, tak musíte s tím člověkem navázat velice dobrý kontakt. Musíte mu všechno vysvětlit, musíte mu říct, co ho čeká, když bude diagnostikován, jaké metody budou použity, jak u toho třeba bude nebo nebude strádat, co mu bude asi a co mu nebude příjemné. Vy musíte mu vysvětlit, jak bude vypadat léčba. Samozřejmě, že úplně všechno dopředu nemůžete odhadnout, jak to bude postupovat, ale fakt je, že ten spolupracující pacient, ten člověk, který s váma ten kontakt dokáže dobře navázat a věří vám a důvěřuje vám, tak prochází tou nemocí líp. Samozřejmě dost záleží i na určité povaze a postoji toho pacienta. Velikou výhodu mají ti, kteří jsou optimističtí a kteří k tomu životu vůbec přistupují s takovou určitou dávkou lehkosti. Takhle vemou i tu nemoc, vnímají to jako věc, která se stala, ale s kterou musí bojovat a s kterou chtějí bojovat a umí se i vzepřít všem možným důsledkům té terapie. I když umíme, opravdu už dneska umíme těm lidem pomoci od těch nežádoucích účinků 100násobně líp, než to bylo. Já jsem měla, nebo respektive mám jednoho pacienta, a vždycky říkám, že jsme spolu začínali, protože v roce 1981 on přišel jako
opravdu velmi mladý muž, tenkrát asi 20letý, mě bylo 26, jsme byli skoro stejně starý, a on měl nádor varlete. A byl jeden z prvních, který v podstatě dostal cisplatinu. Cisplatina v té době úplná novinka a velmi účinná na toto onemocnění, a do té doby, než ta cisplatina byla, tak to onemocnění dopadalo opravdu velice špatně. A my jsme toho kluka z toho dostali, i když za cenu toho, že on ležel teda při té chemoterapii v nemocnici a nepřetržitě a soustavně zvracen. Tenkrát se proti tomu moc udělat nedalo, přitom ho za ruku držela krásná slečna, a co je na tom příběhu hezký, že tahle krásná slečna už není dávno slečna, jeho manželka, žije s ním celý život. A tento mladý muž po asi 10-12 letech, myslíme, dostal z toho, jak jsme léčili teda to varle i zářením v oblasti dutiny břišní, tak dostal sarkom v oblasti násterníku. My jsme ho zase léčili chemoterapií. A bylo takové pěkné, že on tenkrát opět léčen chemoterapií pravil, no to se nedá srovnat, to je moc lepší, já už to teďka snáším daleko víc. A bylo to tím, že jsme mu dávali teda samozřejmě tu léčbu spůrnou. No a co čert nechtěl, tak za dalších asi 12 let další dostal nádor druhého varlete. No a dostal opět chemoterapii a přitom chodil do práce a říkal, no to je sranda. A teď si dělal srandu z těch ostatních pacientů a říkal, vy víte houby, co to je dostat chemoterapii, protože vy všichni máte už antiemetika na té obrovské úrovni, která dneska je. Takže optimismus a postoj toho pacienta je hrozně důležitý. Ti, kteří jsou trošku takový pesimističtí a ke všemu přistupují velice fatálně, opravdu i tou nemocí procházejí daleko hůř, ale nikdo z nás neví, jak by se k tomu sám stavěl, ale musíme teda opravdu těm lidem pomáhat. A tak jako ta slečna držela za ruku teda toho svého partnera, tak i my bychom měli držet za ruku toho pacienta a pomáhat mu v tom, aby tou léčbou a tím vším, co ho čeká, prošel co nejlépe. A je to povinnost naší, samozřejmě potřebuje zázemí rodiny, to je strašně důležité. Někdy se ta rodina k němu zachová macešsky a zachová se třeba macešsky i ten partner, což je teda velice smutné. No ale trošku by na to taky měla myslet ta společnost a vytvořit těm lidem podmínky, protože když se nad tím zamyslíte, v té sociální oblasti to pořád není úplně to, co by mělo být. A teď si vemte, že ten člověk se doví, že má nádor, hrůza. Léčba, nic moc. Sociální problémy ve smyslu toho, že musí na nemocenskou a najednou ze svého platu má to, co teda z toho jde. Tomu má třeba na krku 2 děti a manželku, nebo obráceně, mám manžela a děti. No a zaměstnavatele, který se snaží zjistit, jestli se ještě vůbec vrátí, jestli by nebylo snazší ho vyhodit. Takže tohle všechno, v tom máme obrovské rezervy. My můžeme psychicky těm lidem pomáhat, ale jako společnost jsme proto teda ještě neudělali ani zdaleka tolik, kolik bychom měli. Tak já moc krát děkuji paní docentce za odpověď. A než se vrhneme zpátky na debatu, tak bych tady srdečně přivítala pana profesora Bohuslava Melichara. Jak už jsem zmínila, pan profesor je přednostou onkologické kliniky fakultní nemocnice v Olomouci. A na úvod bych pana profesora požádala, aby nám řekl něco o svém oboru, co považuje na svém oboru za nejnáročnější a co naopak má na svém oboru nejradši. Já myslím, že já se omlouvám, že jsem přijel pozdě, přišel pozdě, protože vlak měl zpoždění a já jsem to tady nemohl najít, takže jsem zkoušel jsem líst z té druhé strany. Nesítil jsem se na to přilístko. Tak co mě, já bych začal vždycky tím pozitivním, protože ten obor se nedá dělat, pokud člověk se na to nedívá pozitivně. Pro mě je to ten obor opravdu výzvou, něco, co se dynamicky jeví, mění. V podstatě žádný obor současné medicíny se nevyvíjí tak rychle a tak pronikavě jako klinická onkologie. Je to také obor, který je v té medicíně, která je čím dál tím více atomizovaná, rozkouskovaná, takový nejcelistvější, protože my léčíme vlastně všechny solidní nádory
počínaje nádory mozku, přes nádory plic, nádory endokrinních orgánů, karcinomy prsů, gynekologické malignity. Samozřejmě každý z nás se na něco specializuje, na jednu nebo více z těchto oblastí, určitě ne na všechny. Nicméně ten obor si zachovává svou integritu, protože to, co je řada těch věcí, je napříč těmi diagnózami společná. Je to obor, který pořád představuje ohromnou intelektuální výzvu a to je to, vlastně to je stručně to, co považuji za to, co mě fascinuje. A je tady to ohromná příležitost pomoct lidem skutečně reálně něco změnit. Co je těžké, je, že jsme pořád ještě někde na začátku, máme spoustu nových léků, ale stále je neumíme optimálně používat a samozřejmě máme stále hodně neúspěchů, některých diagnóz je více neúspěchů než úspěchů a je obtížné se s tím jak někdy vnitřně vyrovnat. Co je obtížné, je také to, jak se naše společnost staví k tomuto problému, jak v podstatě se všichni, kteří mají kompetenci rozhodovat, začnou o tento problém zajímat, když se začne dotýkat jich nebo někoho z blízkého okolí a jinak to nechají na nás, ať všechno rozhodneme. Ta léčba samozřejmě, nová léčba hodně stojí a my vlastně máme fixní budget, fixní peníze pro stále se rozšiřující počet pacientů i rozšiřující se počet diagnóz. Takže to je velmi obtížné tímhle nějak proplout. Třeba velká pracoviště mají tu výhodu, že mají třeba klinické studie, které umožní dát skutečně pacientům tu léčbu, kterou potřebují, ale nejvíce frustrující pro mě je to, že se nikdo z těch odpovědných, kteří by to měli řešit, nesnaží to řešit. A tváří se, že to máme vyřešit my, ale my nejsme zákonodárci, my nemůžeme určovat, jaké v této zemi platí pravidla. Takže takhle bych asi to stručně řekl. Děkuji, pane profesore. A nyní můžeme zahájit, tedy podruhé zahájit debatu. Pokud máte otázky, tak můžete začít. Tak, tamhle je dotaz, ano. Já měl dotaz na pana profesora Koupeckého. Který faktor vidí, že, nebo si myslí, že sehrál největší roli v tom 80% posunu té mortality v dětské onkologii za tu dobu, za kterou v tom oboru působí? No, asi dva jsou ty faktory. Za prvé, samozřejmě neobyčejně zlepšená možnost diagnostiky. Dřív spousty těch dětí přišlo pozdě, protože diagnostikováno bylo to onemocnění jako onemocnění jiné. To dítě bylo pro něco jiného léčeno a teprve, když ten nádor dorostl do já nevím jaké velikosti, nebo bylo už řada metastáz, se teprve někoho napadlo, že to může být nádor nebo že je to nádor a my jsme dostávali ohromné procento těch dětí v podstatě už v naprosto inkurabilním stavu. Takže ta diagnostika je jako mimořádnou záležitostí. A druhá zásadní věc, teda v obratu, byla chemoterapie, pochopitelně, to, co jsem tady zmiňoval, že se až do té doby striktně lokální léčba změnila na léčbu systémovou a že bylo možné teda likvidovat už i rozsev nádorů a dětské nádory jsou ve většině případů citlivější k chemoterapii než nádory dospělých. Takže i u řady dětí, které přišly s metastatickými procesy, tak jsme je mohli likvidovat a ty děti dneska už dávno dospělí přežívají dlouhou dobu. Asi v tom nejstručnějším teda.
to byl ten nejdůležitější faktor. No. Děkujeme panu profesorovi a nyní můžeme pokračovat. Další dotaz, ano. Ja by som mala otázku na pani docentku. Ako ste hovorila, že je veľmi dôležité mať s pacientom partnerský vzťah. Tak... Myslíte si, že by mal lekár zdeliť pacientovi celú pravdu o tých rizikách, o rizikách úmrtia aj napriek tomu, že by to mohlo negatívne ovplyvniť ten jeho psychosomatický stav? Tohle je hrozně těžká otázka a za vývoj mého působení té onkologii ten náhled se na to výrazně změnil. My jsme ze začátku, když jsem do té praxe přišla, tak naopak se mě je zakázáno říkat lidem, co jim je, a zakázáno jim říkat jakoukoliv prognózu. Střihem porevolučního jásotu se najednou řeklo, že všichni mají právo na to vědět pravdu. Ono je to hezký, myslet si, že je to dobře vědět pravdu. Pravda je taková, že ani my nevíme mnohdy přesně, jak to dopadne. My máme nějaký počet pravděpodobnosti podle výsledků velkých randomizovaných studií nebo podle sběru dat na velkých populacích těch pacientů s podobným onemocněním. A je pořád to nějaká Gaussova křivka a něco je těch nejvíc a pak jsou ty dva póly druhé. To znamená, že ono sdělit tomu člověku úplně jistě, jak ten průběh bude vypadat, je problematické. A ano, dneska ti pacienti jsou daleko vzdělanější a sami se jakýsi chtějí dovědět, co se s nimi bude dít. Takže v tomhle směru si myslím, sdělit jim, aby věděli, co se s nimi bude, jak budou vyšetřováni, jak budou léčeni a jaká je asi pravděpodobnost toho výsledku, to samozřejmě důležité je. Ale můj názor je, a já vím, že ne všichni ho sdílí, ale já si myslím, že člověk vždycky musí mít nějakou naději. Protože když tomu člověku nedáte alespoň nějakou víru v nějakou budoucnost, tak ta jeho ochota k té spolupráci je velice problematická. Upřímně, mají to teda mnohem jednodušší lidi, kteří o tom příliš nepřemýšlí, kteří ani nejsou toliko vzdělaní, tak ty tím tak prostě to vezmou, tu skutečnost takovou, jaká je, a většinou o tom moc neuvažují. Ale pak máme teda opravdu, jak jste říkala, partnery v těch nemocech, kteří oni si sami třeba i nastudují spoustu literatury a přichází k nám nabití spoustou vědomostí a někteří nás přímo zkouší. Takže tam potom jako samozřejmě se docílí toho, že teda ten člověk se doví daleko víc z té pravdy a z té skutečnosti. Ale vzít tomu člověku zcela naděje je velice těžké a někdy to ani není dobré, jo, protože víte, on stejný člověk není žádná kopie, že? Takže i člověk se stejným onemocněním, ve stejném klinickém stádiu, se stejným rozsahem, může třeba projít tou léčbou daleko lépe i s lepším výsledkem, než někdo, kdo na tom na začátku vypadal úplně stejně. Takže já jsem trošku opatrná s tou sdělování té absolutní pravdy, protože já se domnívám, že ani já ji neznám. Děkujeme paní docentce. Další dotaz? Ano. Já bych se chtěl zeptat, ale přesně teda nevím koho, nevím, jak to To se to rozdělíme. Mě by zajímalo, jak moc velkým faktorem, do jaký míry je možný, že nějaký nádor vznikne na podkladě karcinogenních látek, které jsou v potravě. Jestli to teda je nějaký velké riziko a v případě, jak moc se o tom v populaci ví, o tom riziku, jestli lidé jsou informovaní, že by třeba tohle neměli nebo tohle měli. Já předám slovo svým kolegům. Jenom chci na začátku říct jednu věc. Říkáte, ptáte se, jak lidé o tom moc vědí, jak se jim to říká, nebo tak. Víte, to, čemu se říkalo zdravotnická osvěta, nebo dneska se tomu říká zdravotní výchova, je po mém soudu vykonáváno naprosto špatně, protože to spočívá, to, co se dělá, na 3 po mém soudu špatných principech. Za prvé se plno věcí zakazuje.
lidé samozřejmě dělají to, co se zakazuje, daleko radši, než to, co smějí dělat. Za druhé, celá řada věcí se přikazuje. No samozřejmě přirozeně lidé nechtějí dělat, co se přikazuje. A to třetí je to, že se jim řekne, když tohle nebudete dělat, nebo když tohle budete dělat, tak se jim začne vyhrožovat. Tak dostanete nádor. A takováhle výchova je naprosto špatná. Kdyby v televizi místo celé řady nesmyslných reklam a některých komentářů tiskového mluvčího jednoho byl třeba týdně 3minutový shot o tom, jak si má žena samovyšetřovat prst, protože nikdo to neumí lépe než ona sama, aby se přišlo na časná stádia a šla mým kolegům daleko dřív, než tam jde jinak, tak by to bylo daleko výhodnější. A s tím jídlem, víte, že jste se ptal na tu stravu, já zastávám takový názor, všechno je zdraví, co chutná. Jo? Jenom to musí mít smysl pro úměrnost. Na svatýho Martina, který teď bude, ta husa prostě patří. Ale ne každý týden. Jo? Když já, než jdu spát, vypiju štamprly, merunkovice nebo ruškovice. A kouřím tomu doutník a poslouchám komorní hudbu. Ale nevypiju celou láhev. Jenom trošku. A to je vysloveně zdravé. To jste z Moravy. S tou ruškovicí a slivovicí. Teda bydlím v Čechách, tam pracuju a no dobře, v práci nepiju. Já taky v práci v práci neposlouchám komorní hudbu. Ale já naprosto souhlasím s tím, co řekl pan profesor Koupecký. V podstatě je nepochybné, že potrava může být karcinogenem, jako proto je hodně epidemiologických dat. A extrémní potrava, jako ta lahev tvrdého alkoholu denně, nebo prostě nějaké škodliviny, nějaké potraviny, které mají extrémní nálož mutagenů, mají nepochybně vliv. Já mám trošku podezření, že ty názory se mění tak trochu i pod vlivem výrobců. Samozřejmě jiný druh nádorů mají ve východní Asii, kde třeba je více nádorů žaludku, u nás je více kolorektálního karcinomu. Existují na to teorie, například, že vznik kolorektálního karcinomu souvisí s tím, že spožívání ne zcela dobře peprně zpracovaného hovězího masa. Já po té, co jsem to slyšel, od té doby nejím tedy tatarské bifteky, ale moji kolegové tolik ten názor je otázkou, jestli to je tak významné nebo ne, ale v podstatě zase neexistuje nějaký jednoznačný účinný způsob, jak se nádorovému onemocnění vyhnout, a hlavně bych chtěl varovat před takovými těmi extrémními dietami, které zejména přijdou, když někdo onemocní a začnou jíst nějakou řepnou šťávu, což je, já jsem to jednou chutnal, je to hrozné. To je mnohem víc zatěžující než veškerá chemoterapie. A to si myslím, že je nebezpečné, protože v moment, kdy pacient onemocní, by měl skutečně jíst to, na co má chuť, s výjimkou nějakých omezení, že samozřejmě pokud mu vznikne hepatocelulární karcinom, cirhóze, asi ten alkohol není to optimální.
Nicméně ve všech jiných případech já osobně třeba alkohol pacientům během léčby nezakazuji. Právě naopak, trochu alkoholu může zlepšit toleranci té léčby. Víte, když jste onkologové rozumí. Tak pokud by nikdo nechtěl něco doplnit, tak můžeme pokračovat v další. Tak se hlásí kolega. Ano, Já bych se vás chtěl zeptat na vaše zkušenosti, po případě na vaše názory ohledně eutanázie. Jako plošně všech, protože Eutanázie, jo? onkologie je obor, ve kterém se to aktuálně asi nejvíc řeší. No, jako u vás je to trochu naléhavější. Já teda obecně jsem absolutním odpůrcem eutanázie a v mém oboru u dětí jsem se nesetkal s tím, aby mě rodiče neprosili. Jestli je 0,01% naděje, abych dělal do posledka všechno. Nesetkal jsem se s rodiči, kteří by mi požádali, abych to dítě usmrtil. U dospělých je to asi trochu Ale jiné. já mám naprosto stejný názor, já jsem zásadním odpůrcem a já si myslím, že my jsme tady o to, abychom zachraňovali život, ne abychom ho končili. Jeden můj kolega to výstižně řekl, proč nás do toho vlastně jako lékaře tahají, když my prostě to neumíme, proč ne, tady jsou represivní složky, policie, armáda, proč někdo nezavádí? Oni mají historii, oni to udělají mnohem rychleji a levněji než my. Já vím, vy se smějete, to je absurdní, ale stejně absurdní je, jako když někdo žádá eutanázii o nás. Jako. Já s tím nesouhlasím. Myslím si, že by to mělo zůstat mimo zákon a pokud to bude uzákoněno, já to budu odmítat dělat. Já si myslím, že to není naše role a dokážu si velmi dobře představit, jak se to zneužije. Že prostě vyčerpáme budget na drahé léky, řekne se, tak zvyšte procento eutanází. Jak rodina bude tlačit někoho, kdo je prostě na obtíž k tomu, aby prostě to podepsal. Ten člověk, který je těžce nemocný, neuvažuje bohužel racionálně a podle mě, pokud málo kdy je to ta myšlenka na tu eutanázii výsledkem skutečně zralé a svobodné úvahy. Takže já si myslím, že by to nemělo být povoleno. A jak jsem řekl, i kdyby to bylo povoleno, já to nebudu dělat nikdy. děkujeme. Další dotaz, prosím. Ano, Já ano, pardon, ještě pan profesor. také teda s eutanází nesouhlasím a kromě teda důvodů morálních jsou i důvody odborné. Sám jsem zažil případ, kdy jsme poslali dítě po dohodě s rodiči do spádové nemocnice, tak bylo to proto, aby ho mohli častěji navštěvovat a měli ho blízko a nemuseli jezdit do Motola, protože měli další děti. A za půl roku mi maminka volala. Když se představila, tak jsem si říkal, no to je hodná, to mi určitě sděluje, že to dopadlo špatně a vznikla tam spontánní regrese meduloblastomu. Je pravda, že to je jediná spontánní regrese, o který vím za 30 let dětské onkologie, ale prostě spontánní regrese nádorů jsou popisovaný a před asi 20 lety vyšel v nějakém renomovaném časopise článek, kde shromažďovali údaje o spontánních regresích nádorů. Nejčastěji byly tedy u karcinomu ledviny lehce pod 1%, čili rozhodně to není něco, na co se můžeme spoléhat, ale vzít i tuto naději. Já bych teda na to odvahu neměl a jako rozhodně bych se nechtěl podílet nejen na tom provádění, ale hlavně na tom
vydávat dobrozdání, že tenhle pacient už je na eutanázii vhodný. Bych nechtěl. Jestli ještě k tomu maličko můžu. Víte, dneska ta léčba symptomatická, jak už jsem i o tom mluvila, tak jak umíme vylepšit to průběh té léčby a umíme zabránit nežádoucím efektům té léčby, tak samozřejmě existuje celá řada možností, jak ulehčit tomu člověku i to období toho umírání. A já jsem se s tím teda nikdy nesetkala, že by mi ten člověk řekl, prosím vás, zabijte mě. Nikdy. Za celou dobu, co to dělám. Tedy bojují do poslední chvíle. A samozřejmě takový ty údaje, že vám řekne, on to protrpěl, tak to je špatně vedená symptomatická léčba. Ta léčba musí být vedena tak samozřejmě, aby ten člověk neměl bolesti, aby se ty obtíže co nejvíc jaksi odstranily. A dneska existuje velká plejáda možností, kdy tomu tak je. A když prodloužíte tomu člověku i nějakou symptomatickou léčbou ten život, tak on může se dočkat toho, že se zrovna bude otvírat nová klinická studie, nebo se bude otvírat nějaký léčebný režim nový, který jsme doposud nepoužívali, který ještě bude u něho možné třeba použít. Takže prostě utnout to střihem prostě k jednomu datu, to mi připadá jako úplný nesmysl. Děkuji za velice zajímavý příspěvek do debaty a nyní další dotaz. Ano, kolegyně tady. Keď prišiel do ordinácie pacient, ktorý nemá nádorové onemocnenie, ale v rodine majú hereditárny výskyt maligný, benigných onemocnení a posledný ten príslušník rodiny mal maligné onemocnenie, čo by ste mu doporučili alebo na čo by ste ho upozornili? Že na čo by si mal dávať pozor? Komu je směřována otázka? Tak. To je obtížná otázka, jako asi bych se s ním musel bych se ho zeptat, jako o jaké onemocnění se jednalo a zjistil bych tu rodinnou anamnézu a takhle obecně odpovědět se nedá, protože těch hereditárních syndromů je celá řada. My také všechny vlastně případy zatím neumíme popsat. Víme třeba relativně hodně o mutacích BRCA1, BRCA2, které podmínují karcinom prsu. A většinou tam teda potřebujeme mít znát, jestli u toho postiženého člena rodiny se tam příslušná mutace nebo ta genetická zátěž vyskytla. Čili my většinou začínáme u těch postižených pacientů a potom můžeme radit té rodině. Ale takto obecně, pokud někdo řekne, že měl v rodině třeba nádorové onemocnění, to si měla nádorová onemocnění jsou tak častá, že většina z nás ve svém rodině mezi svými příbuznými měla nádorové onemocnění, takže to není důvodem pro to, aby člověk se toho třeba nějak bál. Spíš skutečně jde o specifické situace a to odhalit ta anamnéza. Děkuji. Doplnil by někdo? Ano. Je tedy na základě, pokud vznikne podezření na, řekněme, na nějaký nádorový syndrom nebo tak asi pak je správným postupem odeslat k odborníkovi na onkogenetiku, na nějakém genetickém pracovišti, kde oni mají s tím zkušenosti, jednak mohou tedy indikovat určitá molekulárně genetická vyšetření, jednak jsou zvyklí pracovat s těmi rodokmeny, často si i třeba zdohledávají výsledky pitevních zpráv, já nevím, strýce, tety a podobně. My sledujeme i děti, kde je prostě zvýšené riziko vzniku nádorů
to se týká lékařů. Když to tady dotaz zněl, když někdo laik, má ve své rodině nebo měl, takže je to ta nádorová rodina, kde opravdu po generace, těch lidí je tam spousty, tak jistě mají národ na to, ne? To pak už bychom se dostali teda k takovému tomu, jak si ta herečka nechá vydat ten prst dopředu, že jo? To víte, dámy, dětí, kolik chcete, a pak všechny vaječníky ven. A nebudete mít karcinu vaječník. Pravda je, že ta dáma, které se tenkrát toliko mluvilo, tak byla skutečně, ta rodina byla geneticky zatížená. Takže ona byla velmi rozumná, že to podstoupila. A když už jsme to nakousli, tak já jsem tenkrát byla kolem toho takové show mediální a mě pozvali do radiožurnálu a mimo jiné se mi právě na tohle zeptali. A já jsem o tom mluvila a řekla jsem, že teda samozřejmě učinila dobře a že se mi nelíbí, že do toho hovoří někteří lidé, kteří tomu nerozumí. Byl taky z Pražského hradu, teda ten do toho tenkrát a rozuměla tomu skvěle. A já jsem tedy jako si vzkázala, že já nemívám ve zvyku hovořit o věcí, kterým nerozumím, a proto třeba nehovořím do stavby mostů. Dostala jsem z Pražského hradu dopis a byla fakt dost nevybíravý, že teda jako jsem si toho dovolila moc a že už se to nesmí opakovat. Já jsem na to radši neodpověděla, protože třeba nebyla dost dvořila, tak jsem... Já jsem byl tak jednou trochu nezdvořilý, od té doby jsem nebyl zván na 28. října na hrad. Teď jsem rád, že to tak je. Ta onkologie může být i veselý. Další dotaz, prosím. Ano. Já mám teda dotaz na pana profesora Kopeckého, trochu z jiného hlediska. Na ty začátky té dětské onkologie, jaké úskalí jste třeba měl, jaké podmínky jste tady na to měl zakládání? Co dávám, že jsme neměli nic. Já jsem byl svým důvodem dětský chirurg, ale protože jsem pracoval za studií 3 roky na patologicko-anatomickém ústavu profesora Šikla, jehož jednou z lásek, a vidíte ten paradox, člověk může milovat nádory, tak jeho láskou byly nádory, kromě jiného. Tam jsem už načil teda trochu, no a pak na té dětské chirurgii jsem viděl, že děti byly operované nebo nebyly operované, takže stejně umřeli. No tak pak, a chtěl jsem v něčem taky být lepší než ty všichni starší přede mnou. To už se to štěpilo, jeden dělal urologii, jednoho gastroenterologii, jeden mediastinu, Kafka začal s kardiochirurgií a tak dále. A já byl furt ten poslední, tak jsem tak přičmrdoval, tak mě napadlo, procedury více o ty nádory nikdo nestará a v té době už na západě začaly vznikat jednotky dětské onkologie. Tak jsem šel za šéfem, požádal jsem ho, jestli smím začít a on mi řekl ano. A dal příkaz, že všechny děti nemocné nádory, které přijdou na kliniku, musím ošetřovat já. No, tím to začalo. Dostal jsem 1 postýlku, pak 2 postýlky, pak 4 postýlky. Začal jsem schánět kolegy v ostatních oborech, kteří měli zájem v rámci svého oboru o problematiku dětí. Že jo? Začal jsem přednášet všude možně ve společnostech, nejen pediatrické, ale chirurgické, ortopedické, oční a já nevím co všechno, aby, jak to se, že mojí snahou nebylo být ani panem profesorem, ani mít kliniku, ani mít co, mojí snahou bylo ty děti centralizovat, protože jich je velmi málo, dětských nádorů je 1% ze celé té obrovské populace a proto je zapotřebí mít je na jednom místě, aby byly zkušenosti, aby se nahromadily možnosti. Takže takhle vlastně to vzniklo. No a začal jsem tím, že jsem neměl opravdu nic. Ale postupně to šlo, no, měl jsem jenom touhu, potom měl jsem tu sílu překonat, víte, protože to nejhorší, a vlastně tím ta otázka začala, bylo řadu let žít mezi umírajícími dětmi a nešťastnými rodiči. Já žil pořád v tomto prostředí. Ale
že jsem zarputilý, chtěl jsem v tom něco dosáhnout, protože jsem viděl, že už na tom západě se začínají ty výsledky zlepšovat. A ta původní nedůvěra, která provázela mě, teda v mém okolí, tak se začala snižovat. No. A tím se to pak trochu začalo zlepšovat a všechno se teda pak to zvrtlo teda v 89. roce, že jo, kdy vznikla nadace, mohli jsme si dokoupit všechny možné přístroje, které bylo zapotřebí. Začali jsme teda dělat i laboratorní práci, tady právě kolega Ekšláger na klinice s tím začal a dneska je to tam, kde to je. Děkujeme moc panu profesorovi. Další dotaz. Pokud zatím není dotaz, já bych se tedy ráda zeptala pana profesora Melichara. Pane profesore, jak nahlížíte na vliv médií na naši společnost? Považujete ji spíše za negativní z hlediska vyvolávání strachu z návštěvy lékaře nebo pozitivní z hlediska motivace veřejnosti k prevenci nádorových onemocnění? Obtížná otázka, protože já naštěstí nemám moc času sledovat televizi ani číst noviny. Můj vztah k médiím není příliš kladný v tom směru, že ti novináři rádi píší o něčem, nebo oni jsou zvyklí psát o něčem, o čemu vůbec nerozumí. Já vím, že někteří politici říkají totéž, ale ti politici rovněž nerozumí tomu, co rozhodují, ani se o to nesnaží. Takže já si osobně myslím, že média se zajímají spíš o to, co jim zvýší jejich čtení nebo přinese nějaké body. Navíc část médií je vlastněna někým, kdo má třeba i nějaké jiné záměry, které já ze své pozice těžko můžu prohlédnout, takže já bych na média moc nespoléhal. Já se trošku vracím jako člověk, neustále se točí v kruhu. Já v podobné situaci jsem byl v roce 89, kde jsem taky vlastně se na nic nedíval, nečetl jsem, protože jsem věděl, že to, co je v médiích, jako není úplně tak pravda. No a pomalu si člověk jako taky se dostává do podobné situace, že řada těch věcí tam je prezentována tak, aby to někomu nebo něčemu sloužila a bohužel ta média nemají, za těch 25 let se trošku vytratili ty ideály, které třeba byly v tom 89., kdy ta média se snažila, ale v současné době bohužel ta média vybírají to, co je pro ně atraktivní a nemyslím si, že nám pomáhají. Ano, chtěli byste něco doplnit, pane profesore nebo paní docentko? Tak, já tedy panu profesorovi Melicharovi děkuji a pokud máte další dotaz, můžete. Ano, prosím. Ja sa chcem opýtať, hovorí sa, že nádor by sa mal nechať vyhľadovať a preto niektorí onkologickí pacienti podstupujú rôzne diety, ktoré im podľa mňa škodia. Chcela by som poznať váš názor tým vznikom. Pan profesor už mluvil o té šťávě, to je jedna ze součástí diety, která je vysloveně na téma vyhladovit nádor, kdy se opravdu ten člověk živí pouze jednak teda bylinnými odvary, vůbec nic proti bylinkám, nicméně jenom, plus právě šťávy ze zeleniny a říká se tomu Broysova dieta, trvá to více jak 40 dní. To vidíme velice neradi. Oni měli takovou teorii, že víceméně lidé, kteří prošli koncentračními tábory, takže měli nádory, ale je to lišná představa, protože ty buňky se budou množit a dělit, když budou nebo nebudou víceméně živeny a vždycky si to vemou na úkor toho organismu, takže určitě tímhle nepomůžete. Já jsem měla pacienty, kteří prostě toho podstoupili, většinou to teda nedodrželi, těch 40 dní nevydrželi. Přišli dřív
a přišli ve velice zvědovaném stavu, kdy potom velmi rychle došlo k progresi toho onemocnění a pak už teda ten konec opravdu byl nevyhnutelný. Měla jsem taky pacientku, která přísně dodržovala makrobiotiku a přišla s takovými otoky a s ascitem, který připomínal děti z Biafry. Takže jednoznačně ne. Děkujeme paní docentce. Víte, promiňte, ta makrobiotika, to je bezvadný, jo, protože tam nejen, že se musí žvíkat to syrové zrní, ale ono se musí žvíkat přesně, třeba 200krát. A teď si představte, že si dáte do pusy pšenici, zrna nebo něco takového, teď žvíkáte a už 198 se spletete. Jestli jste žvejk 197krát, je to 199, jako musíte to vyplivnout, dát si nový zrní a znova žvejkat. Čili to je šílená psychická zátěž. A já bych se zeptala ráda pana profesora Ekšlágra. Pane profesore, jak vnímáte, nebo jak srovnáváte současnou situaci v dětské onkologii v České republice ve srovnání se světem, obecně i v Evropě a podobně, a případně co považujete za největší úspěch v dětské onkologii za poslední dobu? No, na tu druhou otázku, největší pokrok české dětské onkologie, já myslím od roku 89, kdy tedy ta naše onkologie rozhodně nebyla na evropské, tím méně světové úrovni a rozhodně to nebylo teda personálně, najmě tedy osobou tehdejšího přednosty pana profesora Kouteckého, ale bylo to dáno podmínkama. Já nevím, na celý motol bylo jeden ultrazvukový přístroj. Ultrazvuk první koupila nadace Národ dětem kliniky dětské onkologie. Předtím nebyl žádný ultrazvuk motol. Tak nebyl ultrazvuk motole. Jezdilo se na 5 CT v pondělí dopoledne. Tou dobu jsem tam s těmi pacienty jezdil já a prostě 6. CT bylo možné získat tak jednou za půl roku. 6. CT týdně, čili samozřejmě v této situaci participovat na mezinárodních klinických studiích prostě nebylo možné. Bohužel ne vždy jsme měli přístup třeba k těm protokolům, ne vždy byla k dispozici všechna cytostatika. Dnes v podstatě sice jsou ekonomické limity, ale ty se zpravidla podaří nějak prolomit a já bych řekl, že ta naše úroveň oboru je zcela srovnatelná s úrovní v ostatních rozvinutých zemích, protože nechci říkat ve světě, protože mám obavu, že v řadě nebo v některých kontinentech typu Afrika až na nějaké výjimky, možná Jihoafrická republika nebo nějaká velká pracoviště v hlavních městech, to určitě bude horší, čili myslím, že jsme zcela srovnatelní a tato 80% přežití plus minus nám konkrétně tedy vyšlo 83%, ale to už ta jednotlivá procenta jsou mnohdy spíše hrou náhody, kolik jakých pacientů přijde, tak ta jsou zcela srovnatelná s renomovanými pracovišti západní Evropy a severní Ameriky. Co bych řekl, že dokonce máme třeba výhodu oproti některým velmi rozvinutým zemím typu Německa, když máme přehled o
tom, jak je léčen nefroblastom, tak prostě teď teda matematikou stanou vlasy hrůzou, větší půlku léčíme u nás, menší půlku v Brně a v Německu jsou také pracoviště, které léčí 1 nebo 2 pacienty ročně, což je jednoznačně špatně, protože s tím prostě nemohou mít takové zkušenosti a myslím si, že pan profesor potvrdí, že prostě nefrektomie pro nádor je něco jiného než třeba nefrektomie pro trauma. A chirurg, který to dělá jednou za 2-3 roky, prostě s tím nemůže mít takovou zkušenost. Totéž jsou rentgenologové a řada prostě oborů, takže ta centralizace je výhodou a takový, jako já nechápu, proč někdo se snaží léčit 3 dětské nádory za rok, protože je jaksi nějaké vědecké renomé nebo odborné renomé tím prostě nemůže získat. Ale teda léčit v cizině, u nás ne. U nás už se to neděje, aby někde léčil někdo jeden nádor. No, ale v tom Německu prostě tak, jak chodí ty přehledy, tak čili já si myslím, že rozhodně jsme srovnatelní. Jedině snad trochu máme stíženou účast v některých multicentrických zahraničních studiích, což je tedy limit ekonomický, protože tam je nutné posílat průběžná hlášení, což tedy chce nějakého pracovníka, data manažera. Chcete něco doplnit samozřejmě? Já samozřejmě s panem profesorem souhlasím, ale je potřeba si uvědomit, že ty ženy, a to by třeba měla být ta výchova, protože i když ta žena jde na ten mamograf a potom si v mezidobí těch 2 let něco vyhmatá, tak nemůže 100% spoléhat, že za ty 2 roky se tam nemůže nic objevit. A ty ženy by měly vědět, že v případě, že něco se tam objeví, i když třeba byly na tom mamografu před půl rokem, takže se nedá vyloučit tzv. Intervalový karcinom, který může vzniknout i mezi těmi 2 mamografiemi. To je bohužel nebezpečí a je to právě o tom, že ta informovanost by pořád měla být lepší a měli by ti lidé víc o sebe dbát. Ono už je to, bych řekla, u nás podstatně lepší, než to bylo. Byli lidi pasivní a tak jako moc o sebe se nestarali. Dneska si myslím, že už se o sebe starají daleko víc a víc dbají na své zdraví. Bylo to, no, ale bylo to dané tím, že prostě to zdravotnictví jako bylo tak jako, že všechno pro všechny a zadarmo. A těchto věcí si většinou lidi moc neváží. Takže to, aby se ti lidé dověděli třeba, kolik ta léčba stojí peněz, jak je to nákladné, náročné, to si myslím, že tahle v tom by teda ta osvěta taky měla být, protože ono opravdu třeba v té dospělé onkologii jsou i veliké rozdíly mezi státy Evropy a jsou některé státy v Evropě, kde já bych se teda neléčila. To jsem ráda, že jsem tady. My máme opravdu v tom fakt výhodu, že tady je dostupné všechny linie léčby. I když to odnášíme, jak říkal pan profesor, my, tak tím, že dostáváme neustále od managementu nemocnic za uši, že moc utrácíme, a už jsme se zvykli. Ale my zase musíme tím tlakem pořád jako dokazovat, že ano, ti lidé to potřebují a nemůžeme stát stranou, že jo, tomu nějakými vývoji. Ale není to tak jako úplně samozřejmé. Jako tohle myslím, že zase by taky nebylo marný, kdyby se ta veřejnost dozvěděla, že kolik třeba stojí ta náročná léčba, dneska biologická v mnoha diagnózách. A dneska přichází imunoterapie a to je teda zatraceně drahá věc. A bude na dlouhou dobu, ale přináší dlouhodobé výsledky, což je skvělé. No ale ty náklady rostou a my udržíme daleko víc lidí i s generalizovaným onemocněním řadu měsíců, a se dá říct let, pomocí
sekvence těch preparátů. No a můžeme klidně říct, že jeden rok takové léčby je 1 milion korun. A těm počet těch rozléčených výrazně roste, takže ty náklady teda obrovsky stoupají. My vedeme v onkologii registry, kde vlastně máme pořád přehled o tom, jak pacienty léčíme, čím je léčíme a máme i dlouhodobé léčebné výsledky. Myslím, že se tím můžeme koupit i proti některým jiným evropským zemím. Ale mrzí nás, že ty data tady jsou a moc politiky nezajímá. Jako oni to nechtějí moc vidět ani slyšet, protože ono se to dost blbě poslouchá, že za 3 roky to bude stát zase ještě o něco víc a že těch lidí víc přežije a že jich bude víc rozléčených a že zase to někam postoupí. My jsme si mysleli, jak se budou radovat, když jim to řekneme, a ono ne. Je to zajímavé. No, tak je musíme pořád vychovat. Děkujeme paní docentce. Další dotaz, prosím. Já bych se chtěl paní docentky zeptat, že se setkal s takovými situacemi, kdy se lidé bojí chodit na ty prevence, nahmadají si třeba bulku a bojí se tam jít s tím, že aby se nedozvěděli tu špatnou zprávu. Jak si myslíte, že lze s takovým chováním těch lidí bojovat? No, upřímně řečeno, teda asi nebudu moc optimistická. Samozřejmě asi příkladem toho, že když někdo přijde včas, že se mu dá lépe pomoct. Ale když si vezmeme, my máme třeba toho karcinomu prsu, víme, jak je procentuálně rozložení mezi prvním, druhým, třetím a čtvrtým stádiem. Tak pravda je, prvního a druhého jakoby přibývá, taky ta trojka ubývá, ale ta čtyřka je skoro konstantní. To znamená, to určitý procento těch žen, který nám přijdou s generalizovaným, lokálně pokročilým onemocněním, kdy nemáme obrázky, ale ani bych vám to moc nechtěla ukazovat. To je pořád, bych řekla, dost stabilní procento, tak je to určité procento asi těch neúplně vychovatelných, kteří opravdu ten strach vítězí nad zdravým rozumem. To je o přístupu toho člověka k sobě a k vlastnímu tělu a je třeba někdy až pozoruhodné, že taková žena přijde a přitom je vdaná a má děti. A přitom teda, když to řeknu hodně natvrdo, tak někdy je dřív cítit, než vidět. A přesto se to pořád děje. To trochu souvisí i s alternativní léčbou. Že místo, aby se obrátili lidé na nás, kteří o tom něco víme a víme s tím něco dělat, tak si jdou nechat tu diagnozu udělat ze zornice, nebo z vlasu, nebo z moče, nebo se vstažení rukou a stejně tak se nechají léčit. A ještě za to platí. A k nám přijde ten pacient až když je antefínem, že jo? Takže je to zajímavé. A tam, já nevím, jaký zkušenosti máte, že? Ale já s tou alternativní léčbou řadou teda, že jo, na jednu stranu, když rodičům řekneme, že ten stav je velmi vážný, že ta šance je téměř nulová, tak chápu, že se třeba obrátí a když někdo jim doporučí, aby dítě pilo čaje, tak ať pije čaje, když se nic neděje, ale ať přitom zůstane u nás v léčbě. Ale je zajímavé, že častěji se na ty alternativní léčitele, teda já jim neříkám léčitele, to jsou šarlatáni, že jo, tak se obrací vzdělaní lidé, vzdělaní rodiče. Spíš než ti prostí. Bohužel je to tak. Taky máte takovou zkušenost. Taky naštěstí toho není tolik, těch případů není tolik. Každý takový příklad to prostě je něco, já nevím, jak to říct slušně, že se otvírá nůž v kapse, protože to je hrozné, jak prostě někdo, kdo o problematice vůbec nic neví, prostě vydává suverénní soudy. Já také nikomu nebráním, když někdo bere něco, nějaké takové ty pomocné prostředky k standardní léčbě, ale vždy mě prostě rozhořčí, když někdo nabízí tuto ničím nepotvrzenou léčbu jako alternativu vědecky zdůvodněné léčby. A to často u diagnóz, které jsou dobře léčebně ovlivnitelné. Já si myslím, že je to trestuhodné a
mrzí mě, že ty lidé nemohou být postihováni. Já, jestli můžu, tak tohle je věc, která je plně čerstvá. Stalo se nám to minulý týden, kdy nás velice intenzivně přemlouval syn jednoho pacienta, aby jsme mu dali vysokodávkovaný vitamin C. Jsem to samozřejmě odmítl jako non-lege artis postup. Ten syn zůstal v nemocnici, pořád neodcházel z toho lůžkového oddělení. A asi v 11. večer, jo, až po 8. už sestra přišla upozornit, že by opravdu bylo fajn, kdyby teda tam, protože nebyl na pokoji sám, že teda to ruší ty ostatní pacienty a jestli by mohl teda jít domů. Tak zjistila, že ten syn vytáhl z lahve infuzi, kterou měl ten člověk napojenou a napojil tam sám ten vitamin C, tedy respektive Roztok, který nevíme, čím byl. Když to sestra zjistila, tak to vytrhl, strčil do tašky a utek. Končí to teda samozřejmě na policii České republiky, protože my vůbec netušíme, co tomu otci podal. Kapalo to chvilinku, nicméně taky to mohl být jed. Tak jenom, abyste, někdy máme přímo detektivní zážitky. Tak to je o normálnosti teda vztahu lékař-pacient a tak dále. Že? Ale bohužel prostě někdy ta usilovnost lidí dostat se i k něčemu třeba paranormálnímu je velice pozoruhodný. Děkujeme paní docentce. Máte další dotazy, prosím? Ak pacient má napríklad karcinóm žalúdka, ktorý je inoperabilný a zomrie na krvácanie z nádorov, ktoré faktory môžu ovplyvniť rýchlejší vznik toho krvácania nádoru okrem samotného rastu nádorov? Které faktory, tak samozřejmě je to velikost toho nádoru, přítomnost třeba jaterních metastáz, protože pokud ten pacient má porušenou koagulaci, může krvácet více, celkový stav pacienta, přítomnost jiných chorob, také to, jak ten pacient odpoví na tu léčbu, protože pokud ta léčba je úspěšná, tak většinou dojde k regresi toho nádoru, čili to krvácení se zmenší, ale pokud je zase extrémně úspěšná, tak může sama vyvolat krvácení. My to nevídáme u karcinomu žaludku, ale u vzácných nádorů, takzvaných gastrointestinálních stromálních nádorů, které postihují právě nejčastěji žaludek, tak my dáváme cílenou léčbu imatinibem, která výrazně zlepší prognózu nemocných, ale my někdy ty nemocné si vezmeme třeba na pár dní na pozorování, protože někdy dojde k prudké nekróze nádoru a byly popsány případy, že takový pacient vykrvácel. Ale úplně všeobjímající odpověď na tuhle otázku nelze dát. Jo, určitě. No, tak samozřejmě ten velikost toho tumoru, prorůstání stěnou, prorůstání do cév a tak dále. Ale nedá se tak úplně třeba i dopředu říct, jaký ten průběh bude. Může být někdy opravdu i velmi dramatický. Děkujeme. Tak, byl dotaz, ano, prosím. Ja by som sa chcel spýtať, že v čom vidíte nejaké rezervy vo vašom odbore a v čom vidíte nejaké cesty, ako by niečo očakávate v najbližších rokoch možno? Nejaké nové postupy, nové lieky, dajme tomu, alebo v čom vidíte vy nejaký svetlý bod, že by ste chceli, aby sa to podarilo nejako? Tak určitě imunoterapie, už jsem to tady říkala, jsem profesorem této oblasti. Ale nejenom to, samozřejmě ten výzkum jde ve všech směrech a těch nových molekul, které se objevují na nové diagnózy, anebo molekuly, které třeba byly účinné u určitého onemocnění a teď použití u dalších diagnóz. Těch studií probíhá opravdu desítky, stovky. A já si myslím, a pan profesor to tu už říkal, že onkologie je jedním z nejprogresivnějších oborů, kde se stále něco děje a ty nové šance pro ty nemocné jsou obrovské.
Já bych dala třeba příklad maligní melanom. Určitě jste slyšeli, že onemocnění velice vážné, v generalizovaném stavu, zcela jednoznačně neléčitelné a právě příchodem imunoterapie se to posunulo o obrovský kus a ty výsledky, dá se říct, že to je 2 roky na ASPu, bylo to americký kongres, kde se vždycky jaksi přijde s těmi největšími, nejžhavějšími novinkami a vědeckými poznatky, tak se říkalo, že to je přímo tsunami, co se tam objevily ty, a byla to opravdu takový převrat. A děje se to teď pořád a ta imunoterapie třeba začíná zasahovat samozřejmě i do dalších diagnóz, třeba do nádoru plic, do nádoru ledviny. Takže v té onkologii se pořád děje něco nového a pořád na nějaké nové způsoby léčby, které překvapují i nás. Včetně názvu léků, které nám starším už dělá opravdu veliký problém zapamatovat. Děkujeme. A teď nás čeká úplně poslední otázka dnešní debaty. Od koho bude? Tak nejspíš bude ode mě. Tak ještě předposlední otázka. Ano, prosím. Ďakujem vám pekne za slovo. Ja trošku nadviažem, chcela by som sa spýtať, kde vidíte perspektívu liečby o 30 rokov, povedzme, v takom dlhodobejšom meritku z tých najnovších trendov. Imunológia je veľká téma, ale je to tiež veľmi široký pojem. Tak to je to veľmi široká otázka, možno v oblasti vášho výskumu, čo myslíte, že by mohlo pomôcť. A ešte sa chcem spýtať, ak máte na to nejaký názor, či vidíte perspektívu v CRISPR-Cas9 technológii. Ďakujem. CRISPR-Cas9. Zopakujte prosím poslední větu. Ak máte nejaký názor na CRISPR-Cas9, v podstate inzercia génu do genómu, CRISPR-Cas9 technológia. Teraz na to prvé clinical trials na leukémie. Tak možná ta prvá otázka. Já taky, já jsem to asi také slyšel poprvé od vás, tady ty možnosti, ale obecně jako myslím si, že snažit se vylepšit genom, ty studie tady byly a spíš skončily zklamání. Co nás teda, jak tady říká paní docentka Prauzová, co nás naplňuje velkou naději, je imunoterapie. A my jsme pořád na začátku vlastně éry imunoterapie. My dáváme ty léky v monoterapii, neumíme je kombinovat moc navzájem, neumíme je kombinovat s chemoterapií, neumíme je kombinovat s radioterapií, případně s chirurgií, takže určitě v těch dalších letech se budeme snažit ty postupy kombinovat, protože v současné době platí, že málo kdy vyléčíme pacienta jedním lékem, ale my málo kdy vyléčíme dokonce pacienta kombinací léků, ale my ho musíme vyléčit kombinací různých léčebných postupů, chirurgie, chemoterapie, radioterapie, cílené léčby. Takže my se tak trošku pohybujeme v kruhu, protože pořád se stále na vyšší úrovni učíme kombinovat tyto různé léčebné postupy. Ono říct za 30 let, já si nejsem jistý, jestli já jsem tady asi nejmladší a já si nejsem jistý, jestli tady za 30 let budu a vůbec já nevím ani, jak to bude. Můžete se sadit, pane profesor. A já nevím, kde to bude za 5 let, protože kdyby nám někdo řekl to, co je imunoterapie, kde je imunoterapie nyní před 5 lety, tak bychom si mysleli, že si trošku, že trošku fantazíruje, nebo že si dal teda místo té jedné štamperovi 2 nebo 3, protože ten vývoj jde různým směrem a třeba konkrétně imunoterapie donedávna byla považována víceméně za slepou cestu. Prostě
před 10 lety většina lidí by se s náma tady hádala, že to není možné a ono to možné je, takže těžko říct, já si to netroufnu říct. V současné době je za tu slepou cestu považována ta genová terapie, hlavně teda ani ne tak pro selhání, jako pro nežádoucí účinky, kdy se u několika dětí, tam to se jednalo tedy o defekty imunity, podařilo indukovat leukémii. Je pravda, že to byly děti v té době jaksi stejně tím jejich stavem odsouzené k smrti, čili ten etický problém nebyl tak hrozný, ale byly zakázány tedy na dlouhou dobu veškeré studie s genovou léčbou, ale samozřejmě stále se na tom pracuje a právě jedna z nadějí, aspoň teoretických, je ovlivnění toho imunitního systému genovou léčbou, že by se do různých buněk imunitního systému vnášely nějaké geny, které by tu imunitu stimulovaly, nebo je snaha vnášet spíše tedy sebevražedné geny. Profesor Vonka, náš velký odborník, říkal, že vždycky je snaží něco rozbít, než opravit, čímž tedy mínil to, že lepší je vnášet sebevražedné geny do nádorových buněk, než se pokoušet nahradit třeba nefunkční antionkogen. Děkuji. A teď na závěr bych směřovala dotaz každému z našich vážených hostů. Co byste prosím doporučili, co byste vzkázali studentům medicíny, kteří se zajímají o tento obor do budoucna? Obor onkologie. Začít já bych jim asi vzkázal, že to je obor, který si myslím, že vás nesklame. Je to obor, který je intelektuálně náročný, je to něco, co se rychle vyvíjí a je to také obor, který je nesmírně potřeba pro další. Onkologů u nás je relativně málo. Třeba v Americe klinická onkologie je druhá největší interní specializace. Když to srovnáme, kolik je nás, tak stále máme co dohánět. A je to ohromná příležitost. Je to ohromná příležitost už tím, že u nás není ten obor atomizován, jednak ve smyslu třeba té atomizace oborové, že to je obor, u kterého se nám podařilo uchránit tu integritu před rozpadem na nějaké orgánové specializace. A také je to obor, který je koncentrován. Můžeme se podívat na západ od nás do Německa, kde jednak prostě před 14 dny jsem mluvil s kolegou neurologem, který léčí meningální karcinomatózu, neurolog. Ale ptal jsem se, ale ty pacientky, jsou většinou pacientky s karcinomatózou, mají jaterní metastázy nebo metastázy ve skeletu. Kdo to léčí? No to musíme spolupracovat s internistou. Takže vlastně jedna systémová léčba léčí nádory v různých částech těla. To si myslím, že je cesta špatným směrem a naštěstí se nám podařilo tomu u nás zabránit. Další problém třeba v Německu je, že tam prostě podává ty cílené léky prostě kde kdo, že místo 14 center jako u nás je tam náhle, Německo je větší, ale těch center je tam třeba 2000. Takže samozřejmě nemají tu zkušenost, nemohou mít také ty výsledky. Takže chtěl bych říct, že u nás je velká příležitost
se tímto oborem zabývat a rozhodně bych ty kolegy k tomu jedině pozval. Je připomínám, že to je vlastně agitace pana profesora, ale po pomoci jste nechodili do zahraničí. Hlavně do Německa. Tak já můžu tě podpořit, co pan profesor řekl. Je to obor nesmírně zajímavý a když můžu na sobě, tak jak jsem už říkala, tak od roku 1981, tak to, co jsem zažívala hned po té promoci, tak my jsme byli dost vysmívaní, protože si nám kolegové říkali, tak vy chodíte do té služby v podstatě jenom psát šterpky, že jo, vy tam v podstatě nemusíte nic dělat, a vy jenom pochováváte ty lidi. A s náma nechtěli spolupracovat a byli jsme taková opravdu popelka v té nemocnici. No a po čase právě začaly různé další disciplíny v nemocnici s náma velice úzce spolupráci a teď agituju doslova. Tak budeme jedině rádi, protože za mladé progresivní doktory určitě ano a ten obor je opravdu otevřený. Já jsem letos přijala 4 absolventy, takže jak vidíte, tak to není nereálné, takže klidně pojďte do našich řád a myslím, že nebudete zklamaní. Děkujeme. Ještě měl technickou poznámku, já nevím, jestli všichni kolegové vědí, co to je šterka. Dáme hlasovat? Víte to? Šterka, co je? To je úmrtní list. Tedy píšete, že jo, samozřejmě a provází teda potom bohužel už ne našeho pacienta směrem na patologii, takže list o prohlídce mrtvého. Ale no, já bych také obor doporučil a to z vlastní zkušenosti, protože já jaksi k výběru oboru byl v podstatě dohnán vnějšími okolnostmi. Já rozhodně tedy, když jsem promoval, tak jsem neměl cíl být onkologem a v podstatě, protože jsem jakožto ženatý potřeboval zůstat v Praze a byla to jediná možnost, nebo jevilo se mi to jako jediná možnost v té době a jsem za to rád, že jsem byl takto okolnostmi tedy dohnán a rozhodně toho nelituju a mám pocit, že jsem toho snad nikdy nelitoval. Takže tam profesor je ukázka prospěšnosti ženitby, jo. Vidíte, s jakýma já jsem musel pracovat jedna. Donucení ke mně přišel žadonit kvůli tomu, aby mohl zůstat v Praze. Tak vidíte, tak já samozřejmě onkologie třeba mít rád, milovat jí, být k ní pravdivý, objektivní, to všechno. A vy jste už chodili k nám do 5. ročníku, nebo ještě ne? Už jste nám absolvovali? Ne, tak to ještě vám můžu říct a pak mě zaražte, jestli ještě budu přednášet, až přijdete do 5. ročníku. Všechno, co jste slyšeli tady, je trochu problém. Já vám dám hádanku, kterých je 5 největších filozofů světa. Samozřejmě vám na ní odpovím, abyste si nezmyslíte. První byl Aristoteles, který říkal, že všechno je v rozumu, tedy v anatomické projekci v mozku. Druhý byl Kristus, který řekl, že všechno je láska, v anatomické projekci srdce. Třetí byl Marx, který řekl, že všechno spočívá v hmotě, v anatomické projekci žaludek. Čtvrtý byl Freud, anatomicky projikovat nemusí. A pátý byl Einstein, který řekl, že to všechno je relativní. Takže si vyberu. Tak já moc krát děkuji. Čas se nám bohužel krátí a dnešní panelová debata je u konce. A tímto bych chtěla poděkovat váženým hostům za přijetí
pozvání, za to, že přišli a strávili s námi vzácný čas. Děkuji také vám, že jste se zúčastnili. Děkuji.